pomoc není jen výsadou lékařů. Ovládat alespoň základy by měl každý. Příležitost zopakovat si pravidla poskytování první pomoci a prakticky si vyzkoušet některé techniky měli lidé ve čtvrtek 24. října v Českých Velenicích. V kinosálu komunitního centra Fenix se zájemci dozvěděli cenné rady a zkušenosti na přednášce Denisy Novákové z lékařské služby první pomoci. První hodinku máme ty základy první pomoci. Vlastně jak mají zavolat si první pomoc, v jakých případech. Jdeme podle naší brožurky, pak máme 10-minutovou pauzu a pak celou hodinku budeme trénovat kardiopulmonální resuscitaci u dospělých, u dětí a použití AED, což je automatický externí defibrilátor. Jakou máte zpětnou vazbu na vaše kurzy? U nás na Třeboňsku velikou žádají si nejenom firmy, ale právě opakovaně každoročně školy a školky. Přednáška lidem objasnila i leckteré mýty, týkající se třeba vyražení dechu nebo vyndavání zapadlého jazyka. Seznámili se také s mobilní aplikací Záchranka. Takže si stáhnete takovýhle čtvereček červený právě s tou hvězdou života v kruhu. Kliknete na ní, objeví se na displeji kolečko se 155. 3 vteřiny to kolečko přidržíte. A v tu chvíli se teď ozve záchranná služba Českého kraje, paní Nováková, co se stalo. Protože vy do té aplikace Záchranka dáváte svůj profil, takže má jméno, příjmení. Možnost zopakovat si základy poskytnutí první pomoci, kdy je potřeba bezodkladně začít jednat ještě před příjezdem záchranné služby, využili desítky zájemců. Mezi nimi Honza a Veronika, kteří se do Českých Velenic přistěhovali teprve přednedávnem. Jelikož my jsme oba dva zdravotníci, tak jsme si to chtěli jenom tak jako připomenout. A jelikož jsme tady noví, tak se chceme taky trošku jako spojit s těma lidmi. No, takže jako určitě je to důležitý, prostě umět ten nějaký základ a ono jako, když jsem z doma s malou, tak ono se to snadno zapomene. Protože pracuji na kardiologii v českých nemocnicích, takže se to chci jen zopakovat, nějak možná se něco nového přiučit a uvidíme, co to přinese. Přednáška kurz první pomoci byla v Českých Velenicích organizována ve spolupráci s Třeboňským centrem pro pečující a rodinu. Centrum pro pečující je teď to i centrem pro rodiče a specializujeme se zejména na neformální pečující, kteří pečují doma o svého nemocného, nemohoucího blízkého. Můžeme s nimi třeba vyplnit formulář na příspěvek na péči nebo dávky pro zdravotně postižené. Je to projekt z Evropské unie, takže všechny naše aktivity jsou zdarma, včetně i vzdělávacích akcí. S podzimem přichází doba dýní a s tím spojené dlabání luceren, strašidýlek a nejrůznější dýňové výzdoby. Kreativní tvorbu, zručnost a svou fantazii si vyzkoušeli ve středu 23. října děti z Vyššího Brodu. Dýňové tvoření, které připravila městská knihovna ve spolupráci s místním infocentrem, si přišli vyzkoušet desítky kluků a holek. Nápad jsme hledali dlouho, protože jsme nevěděli, co jakoby v rámci toho podzimu pro děti udělat, ale nakonec jsme si říkali, že ty dýně budou nejlepší pro to období vůbec toho října, kdy se sklízí. A takže koupili jsme pro děti dýně, my s nima potom chceme vyzdobit náměstí, aby to vypadalo pěkně, takže i osvětlit. Kdyby si někdo chtěl dýni jakoby vzít domů, tak si ji má přinést, aby si ji mohl zase odníst vydlabanou. Jinak tady si můžou namalovat obličej. Koupili jsme dětem koláče, aby se mohli taky občerstvit. Uvařili jsme jim čaj a mají tady pár bonbonů, aby měli rodiče večer radost. Dýňové tvoření není jedinou tvůrčí akcí, kterou knihovna pro děti připravila. I v listopadu a v prosinci čeká na malé čtenáře zajímavý program. Inspiraci k tvůrčím dílničkám čerpají organizátoři právě z dětských knih. Do konce roku budeme mít ještě akci Dubánky, takže budeme chodit, bude procházka lesem a budeme dělat dubánky, to znamená zvířátka, anebo stavět v lese domečky pro zvířátka. A na prosinec máme ledové království, takže můžou přijít princezny a různá jiná zvířátka, olafové a všichni možní ostatní a můžou se pobavit. Většina těch akcí se koná v knihovně, takže chceme, aby jsme ty malé čtenáře dostali do té knihovny, aby si zvykli, že prostě se tam dá ta knížka půjčit.
Doprovodné akce v knihovně chtějí podnítit větší zájem dětí o čtení a tím i více rozvíjet jejich slovní zásobu. A to je pro ně hodně důležité, aby se potom jakoby mohli vyjadřovat, mohli říct to, co vlastně chtějí. To je vlastně to, ten základ všeho, že jo? Slovní zásoba je základ všeho, takže i ty knížky v prvopočátku toho jejich růstu vlastně jsou tím důležitým prvkem.